Tomáš Holub, jezdec týmu AC Sparta Praha, dnes suverénně první místo. Šel jsi do závodu s tím, že opět vyhraješ? No, získat hat-trick jako v hokeji, to je jasný. Dneska ti trošku pomáhal Jirka Nesveda, i pak tým se zapojil. S taktikou jste šli s jakou na start? S taktikou, že Tomáš Okrulický se chtěl zkoušet špurty, tak jsme to tam skládali, nebylo nás tady dost, takže jsme tam skládali, jak jsme smohli, a Vašek Viktorín po zranění se vrátil, takže nás bylo dost. Kam se chystáte sobota, neděle? V sobotu máme kritéria, v neděli taky, nějak Německo, a druhá skupina určitě tady bude na Lopatáně v Táboře. No. Takže díky za rozhovor. Zač. Petr Fiala, nejaktivnější závodník dnešního 9. dílu Giant Ligy Grand Prix na cesty CZ. Šel jsi do startu s tím, že dneska budeš nejaktivnější a sebereš ten puntíkovaný dres? No tak doufal jsem, jako, že by se to mohlo povést. Kluci z Dukly tam dneska nebyli, tak bylo to pole působnosti takový volnější než vždycky. Nazbíral si celkem 5 bodů, to ti bohatě stačilo na to, aby si se obléknul do toho nejaktivnějšího dresu. Příště budeš opět bojovat o to, aby si byl nejaktivnějším závodníkem v červenci? Určitě rád se představím v puntíkovatém dresu. To by se dařilo na mistráku, je to tak? No, spokojenost, kousek mi utekla medaile až v cílovém sportu, kde jsem prohrál s Davidem Zdvorským. Ty jsi kategorie do 23 let, takže 4. místo, takže ve týmu a doma taky spokojený. Jo, určitě spokojenost, jsem prvním rokem 23, takže spokojenost. To jsem díky tomu, to jsem se dostal do nominace na Czech Tour za reprezentaci, a na co bude dařit dál. Tak, hodně štěstí. Děkuju.